Takže čau lidi, dneska budeme hrát Cut Trees v Robloxu. Je to vlastně těžení stromů a doufám, že se vám tohle video bude líbit, abyste mohli vidět takovýchhle videí víc. Takže jdeme na to. Takže už jsme tady a tady máme jít asi do světa 1. Takže už jdeme těžit. Já to těžím nějakým klacíkem, to je hrozný. Já potřebuji něco lepšího, asi si potřebuji dělat peníze na to. Hele, nějaká čestka se teď kolektnu, tak to asi bude dávat peníze, nebo co? No to je na otevírání, tak to jo, tak to je dobrý. No máme teď asi skončit to těžení stromů. Teď otevřeme ty čestky, tak jdeme na to. Tu já jsem dostal nějaký cleaver, to byl asi nějaký uncommon. To je nějaká free čestka. Tak jdeme open. Spear huge, tak to je dobrý. Tak to doufám, že to bude těžit víc, tak já si to asi equipnu tady takhle. Já ale vůbec nevím, jako co těží hodně, takže asi si vyberu tenhle huge spear a jdeme na to. Jo, to už těží teď víc, tak to je dobrý, už si vydáme víc peněz, to je strašně dobrý. Tyjo, tam máme prostě nějaký modrý stromy jsou tam. A ještě, tyjo, tady je to strašně velký. Já tam nevidím nějakou červenou čestku, ještě asi možná nenačetlý textury. Ježiš, to tady má cápek, ten tady má strašně dobrou. Ne, tady je zrovna nějaká čestka, ona je to zahrabaná, ach jo. No tak jdeme těžit tyhle stromy zase. A já si myslím, že zase endnem ten run. Počkej, my máme nějakou bombu, to zkouším. Ježiš, to je zase za Robuxy, to já nemám teď. Tak jdeme open. Co to je? Tak to asi není moc dobrý. Já ještě nemůžu otevřít tu frozen čestku, ach jo. No tak otevřeme tuhle čestku, old čestku. To potřebuju level 3, ach jo. Ježíš, na všechno potřebuju level 3 nebo 5. No tak si jdeme aspoň otočit spinem. Tak co nám padne? Hele, padla nám nějaká megabomba, tak to jdeme rovnou vyzkoušet, nebo já si možná koupím nějaký věci, ale já bych chtěl nový krumpáč. Pustíme tu megabombu. Tak to bylo hodně velká exploze. Hustý. Jo, mám level 3, hele, už můžu asi tyhle ty stromy. Tady můžu tyhle old čestky otevírat asi. Tak z toho mi určitě něco padne dobrýho. Tak pojďme na to. Tady jsme si je pozbírali, Cápek nám to tady vytěžil. Dáme entrance zase. Otevřeme úplně všechno, co tady máme. No zase nám nepadly tak dobrý věci. Hele, tohle jsou dobrý věci podle mě. Nějaký drill hustý. Haircutter huge, tyjo. Na basic čestku potřebuju zase level 5. A na old čestku Giant X. Počkej, tak to si použiju. Tohle je nejlepší, hustý. Tak to zkusím. To je obří. My už teď těžíme strašně hodně, vidíte to lidi, hustý. Tohle už můžu těžit, tyhle modrý stromy. Jde, akorát mi to bude trvat strašně dlouho, koukám. Můžu otevřít tuhle čestku? Můžu. A i tyhle vlastně, už mám level 5, no tak to je dobrý lidi, tak otevřeme tyhle čestky. A podle mě nám padne něco dobrýho. Tak dáme zase Entran a jdeme se podívat, dáme Open All. No nic nám nepadlo, tak dáme tohle, máme jich, těch máme hodně, těch basic čestek. Moc dobrý nám teda napadly. Tak dáme tyhle frozen čestky. Nějaký mega drill nám padnul, tam bude dobrý podle mě. To zkusím potom. Huge hammer. Pojď čestka, pojď. No to není tak dobrý, to už máme, ale lepší.
Já teď vyzkouším tohle, ten Mega Drill, třeba to bude dobrý. Jako vidím, že to má hodně velký speed, ale Ara to moc nemá, no, jako není to moc dobrý, ale tam ten Giant X byl určitě lepší. Tak, dáme Entran. Tak, dáme Open All, zase. No moc dobrý věci nám teda nepadly. Tak otevřeme od 6. Jaký Giant Hammer, to je dobrý. No tak lidi, já si myslím, že tohle je pro tohle video konec a jestli chcete vidět víc Roblox videí, tak dejte odběr a like a já se s vámi loučím, takže čau.